to všichni zpovídáte, jak vařím, tak jak už jsem jedla, tak to měla našime dávat, tak to jsou to líp, která je s tím, že ty váš nic neznám. To já ne, já můžu, já musím. To je taky sečuánský nějaký, ty oříšky. No. To jsou houby, ježiš, to jsou číku, mucha. To jsou výborné houby. Já teď jako mám dělavé obvykle víc to nakupání, protože no, tak já v tom mám naprosto jasno. Ano. Samozřejmě, že to jídlo. Dává sosík až nakonec. Taková jako čínská tortilla. No. After you show you how to make it, I will show you how to eat it. It's more important, maybe. With mouth or with nose? With mouth, that's Oh, okay. This lady will show you. tak já to mám bez práce. Tady ty štípy, ty nabíračky, It's very important to, after you wrap it, do like this, because the oil will leak. Jo, že až to zabalíte, tak to pak ještě přeložte, abyste se nepocákali tím olejem. jo, tak mám jako nenaberu. Kdo nenabere, nejí.